Tak čaute lidi, tady můžete vidět, už jsme si tu udělali nový nahrané video, podívejte se, Timo versus Timo. A dneska je sobota, takže jak tu vidíte, smíšené zboží, všechno co děláme v týdnu. A první video budou levely od Goga a bude to Happy Wheels, šťastné kolečka. A já budu komentovat vždycky toho tátu a on bude komentovat. No. Proč? Počkat, a je tu se mnou? No, tohle je celkem na prd level. A vlastně koc. Hází tam ty večer, jsem dal. Tak, Gogo, sakra. Gogo, mám TV. Takže Spider-Man. Tak třeba. To bude sranda s tím otcem a dítětem, protože... Tati, proč tam jsou ty ostny? Nevím, protože nás chcou zabít. Ahoj Gogo nebo jiný hráči, toto je moje první mapa. Pst, neboj se, konec to má. Nebojím se ničeho. To si nemyslím. Jedeme na nákup, koupíme ti nové kolo, ať nemusíš furt sedět v sedačce. Nechci. Ty chceš sedět v sedačce? Ne, chci ti nakopat zadek. Ej, ty hajzle, mám tě vyklopit? Umři. Tady máš, konečně nebudeš kecat. Jedu si na Ježiši, má to konec, nebo co jako? Skoro jsem byl dít. Asi na to seru. Má to konec, za prvé. Ztratím dítě a ještě nákup nemá konec. Jo! Moje končetiny. A ty za mnou doletěl. Synu, proč máš? No, proč mám na tvojí noze kolo? Hajzle, běž ze mě, máš štěstí. Ty píče. Go Man TV. Veľa šťastia. Ne! Proč tam si hnusné věci? Protože tě to zabije. Tata to schytal. A ty taky. Já ne, já jsem nesmrtelný. Jo, vážně, tak tady máš. Au. Haha, dostal si. No. Já ne, podívej se na sebe, ty máš šíp v hlavě. Tak. Už ti spadl? Haha, zlomil si páteř. Ale čuchej moji prdelku. Nemusím, neukazuješ mi ale nohy. Ale stříkám na tebe krev. A si kecáš to na břicho, to nevadí. Dívej, víš, že to děcko se teď může hýbat, ale nevím čím teďkom. Tohle kolo musíme dát, tady máš ránu. Haha, teďka to dostal. A ty taky, haha, jak ti, hej, jak ti trošku ty úplně. Taka noha ti odletěla. Prostě tohle kolo dám. Ne. Jsem měl posrat. Haha, dostal. Haha. Taky uzemňovák. Ty Já mi, přežila, ty ne. teď mi čukáš v prdel. Ty Anále, běž ze mě. Znásilnění. On mi, hej, dívej, jak vrtí tou hlavou. Mi líže prdel. Tohle kolo prostě dám, tady máš. Tata dostal. Au. Taky šíp. Šíp letí a teď tě to zabije. Uj, Jsem tě tam vyklopil. ty jsi svině. Dám to aspoň sám, a ne s mojím debilním. Postiženou páteří a bez ham. Hardcore. Tata dostane. Tata dostane. Tak udělám tohle. Zlomil si i kéček. Já! To je parkourista nebo tohle. Parkour level miliarda.
On se ještě jebne po hlavě i jeden dostane. Jo, konečně. Jeho kuše nebo sabují. Jde mu to na 2 FPS zase nepovedlo. Jde mu to na 2 FPS. Aha, sorry, se s váma asi loučíme na chvíli. Takže to může být pro tohle video asi tak všechno. Je to jenom 5 minutovka, ale je to smíšené zboží, takže dneska to ještě musíme stihnout hodně, tak to nebude moc dlouhé. Takže loučí se s váma Soundtribe. A sorry. Přeju vám gamingový den. Čaute.